aut je gigantická překážka, která je ojedinělá v celé Evropě, možná i na světě. Je to velmi záludný, protože má zlomový úhel, který nakopne auto, že jede po zadních a ztrácí člověk i přehled, v kterém místě se nachází. Takže pro lidi, kteří se v dnešní době po mírné úpravě na brutu svezou v nějakém autě, který je na to tady určený, tak si myslím, že takovýhle zážitek jen tak nezažijou. Je to opravdu jako hodně silný kafe a myslím si, že ne každý to dá. Moje poznatky ze 17letého závodění v těžkém terénu s prototypem v kategorii prototyp, kde se pohybujete jako na velmi těžkých terénech, velmi velkých sjezdech i výjezdech, ale většinou ten terén není useklý, že byste padali z 10 nebo 11 metrové výšky přímo na tvrdý beton, takže i tohleto se musí vzít v potaz, takže je to na první pohled, když se člověk kouká zvenku, tak tu věc si neuvědomuje, ale když potom sedí v autě, tak si teprve uvědomí vlastně to kolem sebe, co se tam jako odehrává, kde se vůbec nachází, což v běžném terénu aspoň vidíte, že vedle sebe něco máte, takže je to tady znásobený. Je to opravdu znásobený, nevidíte vůbec nic, nevidíte ani vlastně po čem jedete v určitou chvíli intuitivně a někdy se musí jet trošičku dynamicky. Ale to je potom velká zábava. Moudro řidiče závodníka je samozřejmě stejný se všema řidičema, který se pohybují v různých jakýchkoliv strojích a je to nic nepřeceňovat. Zůstávat pevně nohama na zemi a při smyslech.